Dobrý ráno, je 7 hodin, další den, jdu si snídani, mám pocit, že mi upadne celý člověk, kámo. Fakt takhle nějak si představuju, že se cítí lidi, když jim je 120, ale zlato se nevyrejžuje samo, takže já se nasnídám a jdeme zpátky na řeku. Hej jo, na to samé místo jako včera, ale budeme kopat jinde, zkusím ještě líp analyzovat tu řeku a províst vás tím. Bohužel je tady na tu cestu zákaz vjezdu, takže si to musím poctivě donosit, kámo, hrozný. Takže tady máme pár možností, hledáme pomalou vodu. První, co mě napadá, je přímo pod tímhle tím vodopádem, tady v té části to hodně zpomaluje, tady je to moc rychlý a je to tam hlavně ultra hluboký. Tady by se blbě kopalo. Takže moje druhá možnost je tady za tím kamenem. Včera byl kámen tady a kopali jsme tady za ním a bylo to tam celkem dobrý. Takže bych to zkusil ještě tady, případně tady, ale zase to nechci moc rozkopat vedle místa, kde mám svůj kemp. Případně, kdyby to tady nebyla žádná sláva, tak se můžeme přesunout dál. Jo, tahle ta část u tohohle vodopádu vypadá celkem v pohodě, případně ty ostrůvky. Trvalo to nějakou chvíli, ale máme připravený highbanker. Budu teda brát odsuť línu a pak půjdu až směrem tady tomu pásu uprostřed, protože tam taky se vlastně jako naplavuje všechno z té řeky, až tady toho a z tohohle proudu. Mám fakt divný pocit z tohohle, protože kámo, mít zaplou baterku takhle blízko u vody působí strašně vrong a nejspíš to je nebezpečný. Nedělejte tohle, já nevím, já nerozumím elektrice. Každopádně důvod, proč si myslím, že jsme na konci chytili tu velkou zlatinu a přes celou dobu předtím ne, je kvůli tomu úhlu. Já tady teďko mám asi 9 stupňů. Včera jsem to měl na 11 a v momentě, kdy jsem to změnil na 8 až na 9, tak jsem chytil tu velkou. Problém s tím je ten, že se to pak neodplavuje pořádně, takže budu experimentovat a uvidíme, co se stane. Ok, jsou tady 3 gigantický šutry. Jeden, druhý a třetí. Jo, oni nevím, jsou pořádně vidět tohle úhlu, ale pod nima jsem si jistý, že bude hodně zlata, takže teď si jdu dát workout a jdu je zkusit odstranit, kámo, jsou to fakt pořádný krávy. OK, let's go! Voda čvachtá, dobrý, rovný to je. No tak ty vole, tohle bude prdel. Jesus! Tohle, to je problém. On by to vyřešil větší proud vody, ale... Kámo, reálnej pruser. Mám tady díru a už mám mokrý celý tepláky, celou nohu, mám plnou nohavici vody, kámo. On začíná den teprv, fůr. S tím jsem fakt nepočítal. No, vzhledem k tomu, že první testovací pánev vypadá fakt dobře, jsou tam nějaký fakt pěkný velký kousky, takže vytahuju autolékárničku, někde tady jsou nůžky. Kamaráde, perfektní. Pravý noze bude teďko zima, ale mám takovou provizorní holínku. Hej, cokoliv pro zlato. Jdu zpátky. OK, kámo, s tímhle šutrem začínám mít jako osobní problém. Zjišťuju, že je fakt gigantický. Jakože máme tady betl a já nemůžu zvednout tenhle ten šuter, protože na něm je tenhle. Takže se to snažím celý obkopat, ale je to docela peklo. Každopádně dokončil jsem další highbanker, tak ho půjdu teďko tak nějak vyrejžovat, zjistíme, co v tom bylo. OK, kámo, vidím tady 4 pořádný zlatiny. Tahle ta je fakt krásný kousek. Jako na tom prstu to pořád vypadá pidi, jo, ale oproti všem ostatním je fakt pořádná. Každopádně jo, jakoby... funguje to. Můžeš mi, kámo, prosím vysvětlit, co je tohle? Já fakt nevím, s tou přírodou, ty vole, to je úplně nightmare materiál. Co s tím mám dělat? Mám to dát na souš? Ew. Já mám pocit, že to musí být nějaká larva, co se transformuje, ale zároveň na sobě má hromadu šutrů. Kámo, co to je? What the fuck? Ono to prostě existuje uvnitř ty věci ze šutrů. What the fuck, man? Buď volný. OK, nevím, co se stalo. Hodinu jsem házel, přerejžoval jsem to a je tam doslova nula zlatinek. Musel jsem nejspíš špatně nastavit splav, protože není možný, že by v tom, co jsem vykopal, nic nebylo. Nedává to smysl. Říkám, můžu to zkusit znova, ale to mě trošku mrzí teda, no. Život, no. Tak jo, mám tady další pánev po 2 hodinách a kámo, jedna velká zlatina. Něco je špatně, ale nevím co.
Možná hledám na špatném místě, teďko jsem kopal tady. Možná bych měl zkusit spíš okraj řeky, třeba tamhle tu část, nebo prostě nejsem dost hluboko, nevím, ale jo, jedna větší, no je tady ještě pár malých, ale jedna větší zlatinka, to není asi jako úplně ekvivalentní k té práci, kterou jsem vydal. Kámo, od té doby, co jsem si uříz ty kalhoty, tak to prostě jde nějak z kopce, nevím. Přerežoval jsem další asi 3 pánve a po každý tam bylo třeba 3-4 zlatinky, což je fakt smutný na to, kolik jsem toho vykopal. Zkoušel jsem vše možný místa, tamhle to u toho jakoby břehu. Vypadalo fakt slibně, byla tam hromada červený hlíny. Ve finální pánvi je opět tuna černýho písku, ale téměř žádný zlato a trochu mě to nutí přemýšlet nad tím, že bude něco špatně možná s tím highbankerem. Přijde mi, že se strašně snížil tlak, nebo teda prout vody, kterým to teče. Prostě je takovej slaboučkej a neodplavuje se to, i když tady mám potom hromadu kamenů. Jo, tady se zasekávají a neodplavuje se to, i když tady mám třeba 11-12 stupňů. A myslím si, že je to moc velký úhel. A to je bohužel něco, s čím si myslím, že teď nic nezmůžu. A před sebou ještě 3 hodiny cesty domů, takže to dneska asi zabalím. A hlavně mě zajímá, kolik jsme to tady celkově narejžovali. Musím se přiznat, že jsem doufal v trochu ještě lepší výsledky, ale zároveň vidím prostor pro zlepšení, takže hele, jedem domů a zjistíme, jak to vypadá. Jo, a nebo prostě neumím rejžovat, protože jsem to teďko přerejžoval a mám tady nějakých, nevím, kolik to může být, 10-15 zlatinek možná, takže jo. Někdo se tady přede mnou schovává. A tady je. Kuchy na něj. Je fakt velký, by the way. Řádný macek. Nehraj brouka mrtvýho teda. Bej se, dělej něco. OK, řeka byla vrácena do původního stavu. Někam úplně třeští hlava, takže uspalit a jedu domů. A se podíváme, jak to celý dopadlo. OK, dorazil jsem domů a včera jsem úplně padnul únavou po tom, co jsem přijel. Každopádně, kámo, zdal se mi sen o tom, že jsem našel fakt velký nugetek a byl jsem z toho úplně jako ultra nadšený. Já jsem dobrý video, měl jsem zlato, ale bohužel pak mě hitla realita, potom jsem se probudil. Každopádně, tohle jsou naše celkový úlovky. Ono to nevypadá tak zle ani. Tohle je teda ta malá pánev. Každopádně, já to budu přesušit a zvážit všechno. I normální vaření tady. Tak jo, mám tady všechno zlato, tady mám váhu, zapneme ji a pojďme se podívat, kámo, jak jsme si teda vedli. O ne, troška mi spadla vedle. 0,1 gramu. Je tam ještě nějaký černý písek, takže předpokládám, že to bude spíš tak 0,9, což by se dalo převíst na nějakých 100 korun. Jo. Vyplatilo se mi to, když si připočítám, že jsem musel jet 200 km tam, 200 km zpátky, takže to je nějakých 1000 korun, ubytování na jednu noc 1000 korun, jídlo 500 korun. Nejspíš ne, je to těsný, ale nejspíš ne. Jo a nakonec ještě jsem přemístil všechno naše vyřížované zlato do týhletý ampulky, takže takhle vypadají naše celkový úlovky za celou dobu rýžování. Ještě se mám rýžování strašně moc co učit, OK? Lidi, kteří v tom jsou fakt dobrý, dokážou správně najít spoty, kde rýžovat, tak dokážou vydělat až 100 korun za hodinu, což techniku na to mám. Nicméně mám takový pocit, že ty videa jsou hodně jednotvárný z tohohle, takže nevím, jestli bych měl ještě vůbec dělat další. Přemýšlel jsem, že bych si šel podívat někam na Aljašku nebo do Finska a udělat si zažitek s rýžováním tam, což by mohlo být zajímavý. Každopádně určitě napište do komentů, jestli se vám video líbilo, případně jaký jsou vaše nálezy nebo co byste chtěli vidět dál v této sérii. A ode mě to bude dneska všechno. Zatím, čahoj.